Hej! Jí! Takže vás zdravím u dalšího dílu ze hry Dragon Tank Online. A je to další, ano přesně tak. A vydávám ho hned, nebo nevydám, natáčím ho hned po tom, co jsem udělal další z důvodu, že jsem si řekl, že teď se na ty úkoly vyprdnu. A jelikož je teď ještě ten novoloní, tak řekl, že dělám kousek, ukážu vám první momenty z akce Blackboard, což je jakoby, což je název pro novoluní, když je vlastně opak úplňko prostě, to znáte. No, a máme 9 hodin, tady se buguje sekundová hodička, nebo co to je. A abychom se tam dostali, potřebujeme fragmenty, které nemám. Takže vlastně jsem dobrý, protože půjdeme asi na Hagastovy kaverny. Takže dobrý úvod, protože jste si mysleli, že půjdeme někam, ale já nemám fragmenty, které nemám vlastně na to, aby jsem se tam přemístil. Takže takový fail možná. Já nevím, kde je ten Tabo. Já zkusím najít. Takže se raz rovnou vydáme do Gestovy kaverny. To kde je, vole? Tak jdem hledat, no. Většinou to je ten měšec. Takže... Tak to taky není on. A nebo on tady vůbec není. A takový by měl být, jako. A nebo u něj nemám vykřičník, to je jaký možný, jo. Já teď nevím prostě, kde... Je to takový modrý týpek s krystalama, který hází kolem sebe. Tak já ho tady prostě nevidím, no. Nevadí, jdeme do Hagastovy kaverny. Pojďme na Blackboard, uděláme ho někdy příště. To je o Hagastovy kaverně, ne o... Ne o... Surové až broušené, jo. Teď byl broušený, tyjo, hrozně těžký najít. Nic se nedal na ně najít, ty v dungeonu a v bossu a nic, ty jo. Takže. Takže. Jsem se dostal až tam nahoru, takže to bude docela dlouhý díl. Nemám ty věci sem, aby mi to nerušilo. Tak kdybyste viděli nějaký jako... No, to je docela hodně rychlý, to tady nebylo. Tady budou někde třeba nějaké rostliny. A já prostě asi je neuvidím. Prdele. Tak to nechutlo. Tak. To byl ten šampion, jo? Aha, tady je, vidíte? Proč mi to nejde? Oni to zase změnili. Multinástroj, co to jako má být, jo, prči. To mě podělej. No tak nic, no tak to někdy tak to někdy prostě budu příště. Někdy příště, no já to prostě nemůžu, protože nemám, vole, multinástroj nějaký. To nějaký švíká, ne? Tak, to je druhá ta truhla, když jsme byli v malý hrobce. A tady už... Můžeme najít nějaký lepší
zbraní. Tak, řetězový blesk asi nejlepší, no. Na... Tady třeba rudá. No, ty nástroje. No. Je bedna. Je košíček. Mám se brát. Jak dřív ty rudy. Dřív ty rudy jste mohli jenom získat. To, když jste šli do dungeonu s minimálně s bolestivou obtížností, ne jako normální. Mrazivý výpad, to je co jako. Já znám jenom ten mrazivou vlnu. Mrazivou vlnu a mrazivý pory. Surový diamant. A teď co máme dělat teda? Jo, to je tady, ne? Aha, to není ono. To bude až dál. Ale mohl jsem vlastně, já potřebuju od těch hajzlů, kostlivců. Potřebuju asi... pro starých válečníků, no, tak já se tam musím ještě dovídat. Tady to přeskočím. Co to je? Sprint k nepříteli, jo. To mě zajímá, co to je. To vyzkouším teda. Co to bylo? To bylo jako skok. To mě zajímá, co to jako je. Zbroje. To je jako port. Takže počkat. Co je tady ještě novýho? Kulový blesk. To znám, toto má znám. Toto taky, když jsem to otevřel na poslední, jak to tam bylo. No do čeho to asi dám. No, pět. Já to mrdnu všechno do desítky. Teď mám jeden. Já teda do toho řeči za oblasku, já ho používám pořád. No. Čeká, a co je vlastně tady zdarma? Já to teď zdarám před volbou 12 sekund. Takže to bylo, tohle bych používal jenom na... právě na... na regeneraci. Super. Tak to jsem dostal. Ještě sem půjdu pak jednou. No, taky nemůžu. Já jsem mohl si vzít koně na to. A to mám. To taky dám sem. Tak. Pojedem. Přes ten port. Ani hovno. Žádný goblini nebudu sázet. Tady je boss, tady ho vemu. Kde?
Takže to máme a vracíme se. Takže máme další level. Tvrdě bez kilko, takže to je ono, to je toho bossa, jak jsem našel. Tak... Pred lešítkem. Tak z těho budeme potřebovat to ďábelský oko. Tak to bude na to výrobu. To je fakt není ten tambour. Jde. Nic. Krystal řádu v truhle, jo. Že bychom tam mohli ještě vydat. Tak. Ty levely docela rychle, no, překvapivě. Ještě nemůžeme na bolestivou. Bych tam pak jako mohl tu bolestivou. Protože jako, když nebudete chodit na bolestivý, tak pak nezískáte lepší zbraně. Lepší vybavení a pak nebudete moc dávat na uši, no. Počkat, tam půjde jako 30 mana, aha. Dobře. Ty zajímavé jsou tak jako účinej, no, tak z začátku. Tak ho jako používat nebudu. No. Ale není nějaká truhla třeba? No a tu nemůžu. Tak to mám. A toto nebude asi druhle jako standardní druhle, ne? Co zde stojí ten? Toto. Proč sama, no? Bych to mohl využít tady takhle přes to. Hala, pak klíč. Tak to jsem si pomohl. Tak to nefunguje asi. Ani nevěděl, kam jsem se přemístil. Chudáci. Tak. Tam se něco asi ne. Odštěpnu ty amestis. Druhá verze toho. Ještě jdu pro toho dostivce. Tak. To mám. A to je ta úplně ta nejlepší.
No, vidíte, mám jeden paklíč a tady jack pod 100 000 vincí. To bych taky mohl využít jako teleport, že? To není jako... Takže to asi nemůžu přemístit, jako pokud tam je nějaký zátaras, tak já to pak můžu nepřemístit. Tak další level, kde mám tady dva levely v průměru za díl. Stejná míza. No jo. Tady Rusy tam je. Tak to mám. Tak. Tady by měl být boss nahoře. Tak už není. Dávám všechno, asi. To je velmi účinný. Tak. No. To dám takhle. Takže to máme. Super. No. Jdem do mě. Jdem do mě. Že jsme to měli, jo. Super načítání čanků, jako toto. Že? Ano, já mám procesor lepší než grafickou kartu. Tak, to mám, a teď já... Teď nevím, teď asi budu moci jít, nevím, no, jestli to s tou kardonou jsem jako udělal. Já jenom si dám do úložiště asi zase... To je pracovat, jo? Když máte tady třeba takhle, tak se můžete vložit takhle dva ty. Zemknete to a... Akorát tuto se... Počkat, jak to, že jde do toho tenhle drahokam? Zase se si stěžovali, ne, že jako dřív to nemohlo, dřív prostě na útok, třeba zranění, rychlost útoku. Safíry jsem tam neviděl. To jsou ty modrý. Co to je? No ty odstranili. Byl červený, onyx a safír. A oni to změnili za... A to už asi bylo dávno, no. Za zirkon. Tak nevím, že existuje nějaký takový předmět. Kuponku barevné kameny. A toto nám... To mi asi neukáže, no. Barevné kameny. Aha, jenom takhle, aha. Tak to máme. Teď jsme dostali nějaký magický předmět, že můžeme dělat. No to zprve, tak to vemu takhle. To prodám. To si dám takhle sem. Vylepšení runy. Tak. Dobnu ty materiály, tohle si prdnu do stránce podkladů. Prd. A... Ještě uděláme ty úkoly. A tohle půjde asi, teď bychom měli do katakomb. Ty jsou tady.
Ta krypta, no. A ještě nemám hokat toho Augusta Tavernu, myslím, že to dělanou, no. Jako. Bych udělal dneska Augustovo Tavernu. A... Jo, toto už je kapitola 3, já jsem si ještě neudělal, ale no, já prostě už mám vyšší level než normálně, aby dělal ten dráček, takže takže to bude trošku pozadu, já ještě nemohu s tou kamernou to bylo. Protože tady to, již 12, já jsem 13. Takže ještě jdeme dodělat. To nemůžu, jo. Tak teda, vidím, jak to nebudu dávat, ne, s tou bolestí. Si vemu esenci, ale na to, no. Tak, půjdeme jenom pro ty otazníky a půjdeme pryč. Ani prd. Tak, knížka. To se asi nedostanu, co? To nahoru. Jaký mám tady ty questy? No, tak já doště tam. Pro tady je boss. Když já... A to bude nedlouho, já tady mám ještě získat ještě ty knížky od každý ty svině. Nikdo není, koukám. Dobrý. A kouzel není předmět. Projdu rychle. Super. A, ten už přišel. Dr blesk máme. Nejhorší, že tady není 5, 6, 7. 6, 7 ještě bylo. Mám jenom 5. Takže jako... To je zase výhoda. Musím to pak sestavit. Budu to muset pak resetovat, no, ty body úspěchu, nebo... Ještě je ten speciální, já teď já nevím, kde je. Jste ten goblin. Jo. Jako není to špatná schopnost. Vůbec ne. Jako docela líbí, no. Jako, že dostanu i zbroj. Travička, no. Tak, tady bude bosík. Tak, dostali jsme další esenci. Jo, je to kouzelný, ale možná je to i tak je to lepší, protože rychlost pohybu. Ne, není. Představte si to, není to lepší. Tak. Co mám teď dělat? No. Takže to mám hotový, takže jdem zpátky. A ještě budeme dělat ty knihy. Protože u každý ty čarodějnice, na každém ty místě, tak musím knihu, ty mám pak donést. Je tady vidět jedna ze dvou. Tak, jo, to je ono, seber knihy, no.
To se nebudu zdržovat. Už můžu bolestivá, ale teď já to už mám dohráno dost, tak abych to měl rychle udělaný. Jako nesmí to přesunout, ano, půl hodiny, to je moc. Zároveň bych mohl udělat toto, no. Já to vemu nahoru, pak to vemu dolů. No já se budu muset vrátit, to jenom to nejde. Aha, počkat. Tak tu mracivou vlnu, tak tu nebudu vůbec používat, že ohně lepší je toto. Potom jsem to zase přešel. Plášť. Jsem to přešel. První kniha je tady u těch vlajčků, no, je to většinou. A někdy to je jako zabugovaný, to no. Tak, první kniha. Tak. Musí tam být nějaký jako terén, no. Jestli by tam byla vyvýšenina, nebo něco podobného, prostě. Vole. Tak, tady je druhá. Hejzle. Ani prd. Tak. Teď použiju koně. Takže druhá je tady. A třetí je tady nahoře. Takže to by se mohlo být další level, že? Něco jako výpadku rytíře, to mi to připomíná. No. Nic. No, zase jsou ty lidi kreativní, no, že tam si dávají nové schopnosti. Neví vůbec klikom. Odkud jsem přišel. Chudáci. No, takže to mám. No, tomto jako ty zápasy. To je dost problémový, no. Takže se vrátíme. To asi máme všechno. No a to by bylo všechno asi, no. V té Agostovy kaverny. Tak akci Blackboard uděláme někde příště, no. Už konečně získám ty podělaný sférické fragmenty. Jako ty fakt získám jenom
poražení ptám monster. Takže připravíme červený jedová koule. Haló? Děláš si prdel? Teď ta byla možná až o 45. levelu. No tady koukám manipulace taky, to bylo 42. Mrzivá vlna byla 9, teda... To byla 7 asi. Aha. Koukám, no, tyve. Teď já si to pamatuju, magická třeba level 1. Ohnivá koule level 3. Teleport... Ne, mrazivá level, mrazivná vlna. Level 5. 6. Teleport level 9. Udar blesku level 12. Řetisový blesk level 15. Strážce level 22. Počkat, mrazivý poryv level 17. Ještě. Mrazivý poryv, kde je mrazivý poryv? Tady. 17. Pak byl ten strážce. 22. Pak byl 20... Bylo 27. Destrukce. 30 vortex. 35 meteor. 42 manipulace. 45 ledová koule. Takže tím, jak tam přidávali tohle. No. Ohnivý strážce bylo jenom efekt. Když jste si upgradovali jednoho strážce, tak jste mohli mít ohnivýho. On je teď zvlášť. To mi neříkej, že já můžu mít třeba dva strážce na jednou, vole. Neříkej, vole. No nic, tak to jsem se trošku jako schrnul, no, jak to bylo dřív. Jako. Tak nic, no. Ještě si tady dám bonus. Prdnu do toho řetisové blesku, no, když ho teď používá nejvíc. Tak jo, tak se sám loučím, bylo to trošku delší, ale... udělali jsme jako z toho kávě, no příští díl se vyrazíme do katakomb. A možná i do královské krypty, jak to budeme stíhat, nevím. Takže se mějte, užívejte, všeho co můžete, co nejlíp, abyste byli usměvaví a všeho. A uvidíme se u dalšího dílu, takže zatím tarec.